Dobrá, vás zdá všetci. Tady u vlogu, já dneska budu mít sraz s tím youtuberem slavným, víte? Nevíte. A to, že dneska jdu do Bojic, na Mimoně, že? Fajný. S kamarádem, s kamarádami teda. S tím, že jsem tady, nejsem tady, ale budu tady, Stefu. Takže tak, zatím všetko, čest. Dobře, jsme zpátky, jdeme na nádraží, že? Ahoj, já jsem Vimoň. Tomu to se říká komunikace level 1000, vole. Jakým vlakem přijedeš? Normálním, ty vole. Jak to mám jako vole? Jak asi, vole, tam není jako vole z čeho. Hrozné, hej. 2000 years later. To je on! To je Čili, on! To je ten Jason ze severu. Yo, Mr. White! Vítám vás. Tohle je ten severský Jason ze severu. A byli jsme tady na Mimoních, jo, hezky ve stylu, vole. Gasfring. Hello, and welcome to the Los Pollos Hermanos family. My name is Gustavo. Hodnocení mé Minions, Rise of Gru. Nejlepší film století. Já bych mu dal taky milion z deseti. Jaký si myslíš, že byl film, Martine? Ale přečilo to má očekávání, jo? Ale jako, že by to bylo něco peškvělýho, to jako, to se zase říct nedá svá určitě. Chápu. Proto já padou chytnička ruka byl nejlepší, jo? S tom se musíme shodnout. A se vím, co budu, na co teď budu koukat. Co ty, Tefu, co si o tom filmu myslíš? Dobrý. Velmi stručné a myslím si, že luxusní recenze. A to je asi všecko, my teď jdeme. Nevím, kam jdeme, ale někam prostě jdeme. Tak se asi jde ozvu, čest. Tož jsem zpátky. Tady pan Martin. Čest. Bohužel za chvilku odjíždí. Bohu. Tak ho jdeme vyprovodit na věc jménem vlakové nádraží. Kde přestoupí na vlak. Well, no fucking shit. Pane bože, přijede mě Honda Civic. Takže my tady jdeme hledat. Nástupiště číslo 3. Takže 3. Dry. Jdem hrát Subway Surfers v realitě. Chci něco říct do vlogu. Tyjo, to je velmi stručné. Děkuju. Bruh. Tak ahoj. Jason ze severu právě utíká. Budeme se vlogovat navzájem, hej. To pípa. Jsme to rozbili. Je co láskou hladový, neznáší loučení, se dá a v hlavě mě má. Je na tom záleží, to zní. No a to by mohlo být z tohoto videa všechno. Já doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr. Dát odběr Martinovi, sledovat na Instagramu, stejně tak jako Tefu, jejich Instagramy a YouTube budete mít v popisku videa. Já bych chtěl Martinovi i Tefu poděkovat za skvělý pátek, byl to snad první prázdninový den, který byl fakt jako nějak dobrý. A vám přeju pěkné prázdniny a užívejte zbytek dne. Zatím čau.